Dobrý den, vážení spoluobčané. Přicházím k vám s informacemi, které jsou aktuální po úterním zasedání zastupitelstva města a středeční radě města. První informací, se kterou se k vám přimlouvám, je informace týkající se válečného konfliktu na Ukrajině. Zastupitelstvo města na svém jednání schválilo finanční příspěvek ve výši 100 000 korun, který bude z účtu města poskytnut Českému červenému kříži a ambasádě Ukrajiny sídlící v Praze, kteří tyto prostředky využijí pro obyvatele Ukrajiny. Dále vás chci upozornit na článek, který je uveřejněn na webu města, týká se a podrobně popisuje informace o možném postupu. Jsou zde uvedeny kontakty jak pro poskytovatele pomoci přicházejícím Ukrajincům, například formou ubytování. Jsou zde telefonní čísla a důležité kontakty a popis toho, jak by mělo být postupováno. Prosím, seznamte se s tím a využijte to ve svůj prospěch. Dále vás chci informovat o možnosti a formě poskytnutí hmotné pomoci obyvatelům Ukrajiny. Vedení města jednalo se zástupci a představiteli měst Žďár nad Sázavou a Nové Město na Moravě, poněvadž tato dvě, dá se říct, sousední města mají dlouhodobou družbu s městy na Ukrajině. Konkrétně město Žďár má družbu s městem Chrust a Nové Město na Moravě s městem Mizhirja. Vedení města dohodlo s představiteli těchto sousedních měst formu pomoci, která je následující. V prostorách městského úřadu bude možno soustředit v následujících dnech, konkrétně v pondělí a úterý příštího týdne, v době od 11 do 17 hodin nabízenou a nebo poskytovanou hmotnou pomoc obyvatelům Ukrajiny. Bližší informace k tomu naleznete na všech kanálech města. Prosím, seznamte se s nimi. Tato pomoc je cílená konkrétním obyvatelům těchto družebních měst a z městského úřadu bude pomoc převezena do prostor SATu ve Žďáru nad Sázavou, odkud je dohodnuto s představiteli těch družebních měst na Ukrajině, že oni sem vyšlou vlastní kamiony, aby tuto pomoc si převezli vlastními prostředky přímo do jejich měst. Apeluji na vás, seznamte se s letákem, který obsahuje požadované formu pomoci a tuto pomoc poskytněte. Předem vám za to děkuji. Další informací se vracím k projednanému rozdělení přebytku hospodaření města z minulého roku. Pro letošní rok tam je částka zhruba 22 milionů korun, která byla rozdělena konkrétně na zastupitelstvu. Máte se možnost s tím seznámit. Investice půjdou například do obnovy komunikací, obnovy chodníků, modernizaci veřejného osvětlení. Část těch pomocí je mířena do školských zařízení, školek, na jejich vybavení a v neposlední řadě je tam pamatováno i na workoutové hřiště, které by mělo být už v letošním roce vytvořeno s pomocí dotačního titulu mezi školami Oslavickou a Školní. Zastupitelé města rovněž schválili finanční částku pro vybudování zpevněné plochy pro překladiště komunálního odpadu. Tato plocha vznikne v prostorách skládky za městem a bude sloužit k soustředění sváženého komunálního odpadu, jeho přeložení a na speciální automobily a transport do spalovny v městě Brně.
Tímto bude odpad ekologicky zlikvidován a město jako takové ušetří nemalé finanční prostředky právě prostřednictvím této ekologické likvidace odpadu. Ještě chci poděkovat vedení technických služeb, které vyvíjelo dlouhodobou aktivitu právě směrující k uskutečnění a realizaci tohoto záměru. Další informace jsou rázu, dá se říct, zcela informativního. První se týká uskutečnění řemeslného trhu. Dá se říct, že to je tradiční akce. Letos to proběhne ve středu 11. května v prostorách náměstí. Zde budou k dispozici stánky s různými řemeslnými výrobky a rovněž i s nějakými pochutinami či potravinami. Máte možnost se této akce tak jako každoročně zúčastnit. Na tento den rovněž připadá tradiční den proti rakovině. V tento den budou se po městě pohybovat prodavači takzvaných kytiček, jejichž zakoupením máte možnost přispět na fond proti rakovině. Dále chci připomenout dvě data, které připadají na následující dny. První z nich je úterý 15. března, dokdy máte možnost podávat své podněty na témata, která byste rádi, aby se realizovala z takzvaného participativního rozpočtu, do kterého, jak jste byli dříve informováni, město vložilo částku 300 000 korun. Dalším termínem, který chci připomenout, je 25. březen. To je den, dokdy můžete hlasovat a projevit svoji volbu, zda chcete pouť tradičně na náměstí anebo v prostorách bývalého svitu. Rozhodněte se pro to, co pokládáte za optimálnější a dejte tomu svůj hlas. O způsobech hlasování jste byli již dříve informováni, nebudu to nyní opakovat. Závěrem mi, vážení spoluobčané, dovolte popřát vám krásné březnové dny. Rovněž intenzivně vám přeji, buďte zdraví a buďte v dobré pohodě. Mějte se hezky a někdy příště. Naschledanou.